Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska video bude tak trošku jiné a určitě potěším všechny příznivce her Harryho Pottera na počítač, protože jsem sehnala právě tuhletu hru Harry Potter a Fénixův řád, a to v češtině. Že dokonce tady máme i návod, který je úplně skvělý. Máme tady strašně hezký arty, je tady Voldemort, Harry a spoustu dalších jiných postav. A je skvělý, že kdybych náhodou nevěděla třeba jak čarovat, takže se tady na to můžu podívat. Ale uvidíme, já jsem hrozně natěšená na to, jak to vlastně vypadá ta hra a doufám, že se nám nebude sekat. Protože ta hra přece jenom je trošičku starší, vyšla v roce 2007 a je vtipný, že tady z druhé strany se nám píše grafika nové generace spolu s volitelným ovládáním. No tak to chci vidět, ale píšou tady hrajte za Siriuse a Brumbála. Tak to jsem zvědavá. Jdeme na to a pokud by se vám video líbilo, hoďte mi tam like a pokud tady bude hodně lajků, tak si brzo dáme i další část. Dámy a pánové, jdeme na to, já poprvé zapínám hru Harry Potter a Fénixův řád. Nejdříve si tady teda vybíráme jazyk, dáme si češtinu, protože na to jsem se přece těšila. Vypadá to zatím moc hezky a uvidíme, jestli nám to teda všechno půjde. Electronic Arts, Warner Bros. Interactive Entertainment. Máme to tady! Hezký! Let Hervicky, která nám ukáže bradavické pozemky. Já doufám, že právě na těchto místech se bude hrát. Je, kluci hrajou tchoříčky! To je hezký. Já bych si tak hrozně moc přála, abych mohla být v Bradavicích právě teďkon, klidně i na tomhle místě, takhle. Jo, psali tam hezká grafika, jo, nové generace. Rok 2007. Je, skoro bezhlavý Nick. Nebo to byl krvavý baron? Je to krásné. Snape! No a tady z těch schodů bych se asi zbláznila. Nedokážu si představit, že se někam zatoulám, protože já se dokážu ztratit i doma. A tady nevím, buď zlatá dáma. Moc hezký. A Hedvika dosada, máme tady Golden Trio. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Já doufám, že to bude fungovat tak, jak má, protože přece jenom máme tady DVDčko a je tak trošku poškrábaný. Denní věštec, dáme nové dobrodružství. Prázdná, no. Prázdná. Tady asi nepotřebujeme nic nastavovat, uvidíme, kdyby náhodou, věřím tomu, že se tam dá vrátit. O, věžba, viděli jste ji tam, já ji mám třeba v Noble Collection, to je tak nádherná věcička. Znovu věžba, která nám říkala, že pokud žije jeden, ten druhý nemůže žít. Moskomoři. A jsme na dětském hřišti v Kvikálkově. Dudley. Hej, fazoune. Zase si zmlátil nějaký desetiletý dítě. Já aspoň nebrečím ze spánku. Nezabíjej Cedrika. O čem to mluvíš? Hele! Tyjo, to je skvělý, to přímo nadabovali ty herci. Co to děláš? Já nic nedělám. Ale ne. A máme tam Moskomory. Možná, že budeme čarovat. Já doufám, že jo. Hele, vytažení hůlky, levý myšítko. Opakovaný pohyb, jo. Tak jo, tak zastrašujeme teďka Moskomry. Já absolutně netuším, co dělám, jenom prostě hejbu takhle hůlkou jako psychouš. Tak jo, tak jsem zastrašila. Jo, a už je tam 12. Dobrý, dobrý. Nezletilý kouzlo přítomnosti modly. Exkluzivně Potter je lotr.
Tak denní věštec vždycky si dokáže vymyslet tak skvělý věci. Nebezpečí pro kouzelnické společenství. Tuxová. Byla to sebeobrana. A Sirius. Ahoj, Harry. Vidím, že se členům řádu podařilo přivést tě sem v bezpečí. Jo, jen co si zbalil. Tak skvělý. Zatím, Harry. Dobře, díky, Tuxová. Vítej na Grimaudově náměstí 12. V hlavním štábu Fenixova řádu. Jakého řádu? To je tajná společnost lidí, kteří bojovali proti Voldemortovi. Ukážu ti to tady. Co jsi dělal celé léto? Já jsem nedělal nic. Ginny. Za to ty jsi v hlavním štábu řádu musela pěkně užít. Ale prosím tě. Tak zrušující to není. Většinou jsme uklízeli kvůli mamce. Paní Weasleyová je žhavá do uklízení. Mohl bys mi trochu pomoct? Musím přemístit všechny věci tamhle ke zdi, aby mohla mamka vytřít podlahu. To víš, jo, Ginny. Pro tebe všechno. Tady můžeš používat kouzla. Doporučoval bych kouzla Accio a Depulso. To by se hodilo, ale tahle kouzla jsme ještě nebrali. Dělej to po mně. No vidíš, Sirius nám to vysvětlí. Tak jo. Ukážu ti to na tamté židli. Nejdřív na tu židli musíš zamířit. Vidíte, celý ten rodokmel rodiny Blacků po celý tý zdi, to je skvělý. Tak jo. Aha. Takže myšítko a Accio do zádu. Myšítko a Accio. Skvělé, už to umíme. Úplně primitivní věc. Dobrý, tak jestli ty kouzla všechny budou vypadat takhle, tak brzo budu velký kouzelník. Možná to dokonce stihnu dodělat před večeří. Accio je skvělé k přitahování věcí. A ty pouzo použiješ, když něco potřebuješ odtlačit. Jo, tak jo. Stačí jednoduše zamířit, takhle mávnout hůlkou a pronést Depulso. Depulso. Jo, takže úplně to stejný, akorát, že myšítkem jedeme dozadu a ne dopředu. Depulso! Tak je to dobrý. Je pro změnu zase trochu čarovat. Hej, a já umím čarovat, i dokonce bez mluvení. Heč! Odsuď tamhle. Jú, tady vidíte zrcadlo Sarisedu. Ještě, že tam neodráží něco jiného, divného. Měňte cíle pomocí. Jo, takže už budeme přidávat druhou ruku. Jasně. Haha. Haha. Hlavně, že čaruju, co? Nedělám vůbec nic. No, tak dobrý. No, bože. Takže. Jú, teď jsem se jmula Ginny. Sorry, Ginny, já se omlouvám. Proč? Takže si to Ginny stejně udělá všechno sama, protože Harry je Harry. Dík, snad mamka přestane aspoň na 5 minut hudrovat. Neviděli jste Rona nebo Hermionu? Mamka nám všem dala nějakou... To jsem si to teda začarovala. Pojďme je najít. Zatím ahoj, Ginny. Chudák Ginny si to odřela celý, to. Vsadím se, že ty ses měla v létě líp než já, zavřený u Dursleyových. Museli jsme Brumbálovi slíbit, že ti nebudeme psát. Myslel, že to tak bude nejlepší. Přesně tak. Byl opravdu rozlobený, když se doslechl o Mozkomory. Kdybych nebyl zavřený u Dursleyových, možná by k tomu nedošlo. Tebe Molly taky zapřáhla do domácích prací, jo. Hermiono. Musím tohle opravit. Tak my ti s tím pomůžeme. Na tuhle práci... Dnešní díl hlavně bude o tom, že se budeme asi učit kouzla, no. Zamys na věc, tak která je rozbitá. Snad to bude brzo jako záživnější. A řekni... Reparo. Protože zatím mi připadá, že spíš jako je to taková pokecávačka. Reparo. Dobře. Reparo. Výborně. Opravíme se k další věc. Fakt mi to jde, ale jako... Dobrá. Dáme to tu do pořádku dřív, než se... Zatočíme to takhle všechno. Je to. Máme Reparo za sebou. Do toho, Hermiono. Pořádně to tady nablízkáme. Pak se na mě Molly možná přestane tolik mračit. Možná. Já si myslím, že ne, Molly se pořád mračí. Na Sirius se bleká, protože nesouhlasí s tím, nesouhlasí se spousty věcma, co Sirius dělá. Ale tak to my víme z knížek. Protože ve filmech, jo, myslím, že to bylo i ve filmech Harry, nech tu židli. Jdeme tady si teda začarovat. Mně to nejde. Ale rozsvítí se to, nebo? Dobrá, trochu tě si jim povím. A nech mě, já to zvládnu sám. Jo, jsem dobrý. Hele, nebylo tam náhodou, že můžeme hrát za Brumbála a za Siriuse a já jsem zase jako Harry Potter.
Já jsem nechtěla být Harry Potter, já jsem právě myslela, že bych mohla být Brumbál. To by bylo ale hodně divný, co? Jak byla Brumbál, který neumí čarovat. No tak já to chápu, no. Jenže Harry Potter v 5. ročníku, který neumí čarovat. Je. Čaruj. Dobrý, no, tak já jsem Harry Potter, který neumí ani reparo. Jo, chápete to, já nemám ani reparo. A jako já tady jedu myší, jako, jo, dobrý, už to máme hotový. Ale tohle jako byl docela fail. Jo, to jsem celá já, znáte to, to jako co si budeme povídat, ta hra má asi 381 let, jo, já vím, jí teprve 14, ale mě to prostě nejde. Ale vážně, je to děsný nepořádek. Jo. Co kdyby Kráturovi někdo pomohl? Naprosto souhlasím. Kráturovi nedovolil, aby dům jeho milované paní poskvrnil jiný domácí skřítek. Kdo je Krátura? Zdejší bláznivý domácí skřítek. I další tvoji přátelé by tě rádi viděli, pojďme jen. Pojďme je najít. Co se stalo s těmi mozkou? Máme tady Ronaldo, konečně. Máš štěstí, že tě Lupin naučil expecto patronu. To jo, mám štěstí. Mám štěstí, že mě vyloučí z Bradavic za to, že jsem zabránil Moskomorovi, aby mi dal polibek. Budeš zpátky v Bradavicích 1-2. To nebudu, když mi tak dlouho trvá zbalit si věci. Můžeme ti s tím pomoct. To si děláš srandu, ne, Rone? Ježišmarja, přijdeš před to, jenom to tam takhle naházíš do toho kufru. Dobrá, no. Takže já tady budu takhle kydlat. Dobrá. Skvěle. Dobře. Takže odklikáme to. Takže já jsem přesně tady to dělala, když jsem měla dělat reparo. Proto mi to nešlo. Hele, jak to budu dělat dobře, jo? Takhle to tam nažoneme. Aha, to zase nejde. Že bych to trefila do kufru? Kouzlíš dobře. To byla pochvala od Siriuse Blacka. Takže to tam všechno našvihám. Jako já bych byla ráda, kdyby jako i Ron začal něco dělat, protože už mě to trošku neba. Tady budu uklízet jeho věci. No, to je dost, že jsi taky začal fungovat. A už to umíš. Teď zabalíme všechny ostatní věci. Tak jo, no. Okej. Jo, tady ještě na posteli. Tak to zvedneme, zabalíme to, dáme to tady do kufříku. Ne, do krbu, tady. Šup. Tady vezmeme další. Kydneme mu to tam, možná, tak a je to zabalený. Tada! Nechápu, jak se ty věci vždycky rozmístí po pokoji. Prosi čuně. Kouzlo Wingardium Leviosa. Hodí se, když potřebuješ přesunout nějaké věci, nebo udržet rovnou ponožky. Tak jo, a já jsem myslela, že se to už učili v prvním díle. Od Kratiknota. Jo, co tam vůbec ti Moskomorové dělali? To je velice dobrá otázka. Tak jo, jdeme dále. Jsi na poradu řádu. Dvojčata Weasleyovi. Všichni vás očekávají, jsou tam? Brumbál. To je Brumbál. Myslíš na to, na co já? Ultra dlouhé uši, žeby. Jo, je to tam. Můžeme používat neviditelný plášť. Stejně pořád obtížně udržovat dostatečnou stráž. Víte, jakou důležitost tomu Voldemort přikládá. Musíme zajít způsob. Voldemort chce získat nějakou zbraň. Možná něco, co dokáže zabít spoustu lidí. Schůze skončila. Rychle zalezte do postele, než nás mamka chytí. Doufám, že to má naše strana. Ať je to cokoliv. Ta vás chytí. A dostanete na sikánu. Od maminky. A už jsme na oddělení záhad. Už tam bude. Už tam bude. Jsem skoro. Tam hej. Soudní syn číslo 10, celý starostovec, je kvůli drobě. Jo, aha, to už je to řízení. Tak jo, super. Popletal. Jo, Potter se vyhnul trestu. A Dolores Umbridgeová. Máme ji tu.
Já se úplně na ní zapomněla. Tady není na obrázku. Děkuji vám, pane řediteli. Ministerstvo kouzel od jak živa považuje výchovu a vzdělávání za ty hodiny tam vzadu, to je skvělý. Ačkoliv je důležité potlačovat samoučelné nopoty, je třeba... Pardon, že Umbridgeovou neposlouchám, ale... No vidíte, dokonce Hermiona řekla, že to bylo poučný. Děkuji vám, profesorko Umbridgeová. Vítám vás i všechny nové studenty zde v Bradavicích. Tak, my jsme konečně v Bradavicích. Zase tam bude nějaký povídání, nebo už budeme konečně hrát? Co myslíte? Hele, je to úplně to stejné, co bylo na začátku, takže jo, jsme na těch pozemcích. Blahopřeju, že jsi stal novým prefektem. Ajajaj. Já jsem nečekal, že to budu já. Myslel jsem, že jim budeš ty? Kde pak? Já jsem způsobil spoustu potíží. No jo. Poběž, měli bychom jít do společenské místnosti. Jo, do společenské místnosti. Takže to asi bude nahoru, co? A tady přece v tom tutoriálu. Sorry, holky. Jo, jasně, tam bylo v tom, na začátku, jak jsme viděli v tom, tak tam bylo, že když tady budu čarovat a dám to tady nahoru do toho košíku. Ježiš, žádný depulzo, tyjo, neblázni. Hele, dobrý, máme Uršulo. Udělal si nový oběd, Harry. Uršulo? Ano, něco jsem našel. To je přece nový oběd, hlupáčku. Po celých Bradavicích je spousta věcí, které můžeš objevit. Měl by ses to předívat kolem sebe. Tak jo. S naším štěstím nevyhledat tak další temnou komnatu. Akorát tentokrát bude plná pavouků. Já nechci další komnatu. Zvláštních věcí. Věcí, které většina lidí nikdy nevidí. Chceš říct, že tu je další komnata? Komnata ne, spíš taková místnost. Našla jsem ji, když jsem se schovávala v potrubí. Jú. Pokaždé, když někdo udělá opět. Takže nějaká Bobková. Zvláštní tajné věci. Paráda, a kde je ta místnost odměn? O, jistě, jen se zeptejte Uršuly. Uršula vám všechno poví. Teď neřekni špatný, jo. Dobrá, nevztekej se. Tak jo, jdeme teda. Harry! Všimli jste si vy dva, že tu není Hagrid? Určitě dělá nějakou práci pro řád. Mluvte potichu. Tiše, Georgie, mohl by nám strhnout body. No nic, jestli si nepospíšíš, Hermiona bude mít špatnou náladu. Tak, co s tím uděláme? Není úplně nejbystřejší. Slavnostně přísahám, že není nejbystřejší. No jasně. Pobertův plánek. Jo, takže Pobertův plánek, který můžeme otevřít. Wow, to je skvělé, to je skvělé. Máme tady výz hodinama. Nebelvírská místnost, kabinet. Učebna přeměňování. Takže tady všechno a tady vlastně jak je ten blesk, tak jsme my. A nevidím, že bychom jako měli se někam dostat. Jo, vlastně tam byla nebelvírská společenská místnost. Takže, tady se můžeme pohybovat, jo. Seznam postav si prohlédněte. Jo, takže tady jdeme za Hermionou do společenské místnosti. Dobře. Měl bys jít nahoru. Víš přece, jak se Hermiona tváří, když jdeš pozdě. No jo, já už jdu. Ale to znamená, že nás čekají hejbající se schody. Tak, jen to tady zrychlíme. Ne, žádnej kapslok. Tady to snad bylo. Ahojky, Harry. A máme tam čo? Víš, chtěla jsem tě jenom pozdravit. Tak čau. Už jsi slétal? Teda kromě toho disciplinárního řízení. Samozřejmě ne. Toho, že tě málem vyloučili. To je oznak turnát? Snad jim nefandíš. Hihi. Ale ano, fandí. No nic, tak zatím, Harry. No, tak my jdeme. No, tak to je úžasný. Až úplně, no, nahoru.
Uhuhu. Potom jejich vítězství v lize. Pojď den do společenské místnosti. Nenechávejme Hermionu moc dlouho čekat. No, ta vám dá, počkej. Takže běžíme, pojď. Tam bylo, iu, teď jsem malo spadla z těch schodů, to by byla krása. A my teda běžíme úplně nahoru. Běž, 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 Harry, běž. Jo, to dáš. Škoda, že nemáme nějaký levitační kouzlo nebo něco takového. Bych tady nemusela běhat jako psychouš. Jsme v 6. patře. Hele, 7. patro, to je ono. Nást, jožiši. Takže, enter. Heslo? Já ho neznám, a ty? Myslel jsem, že ty ho znáš. Pak se ho prefekti nedozvídají předem. No. Ale jo, bylo to něco jako... víš co? Já nevím. Takže budeme muset hledat heslo. Skvěle. Tak jak se tam dostaneme? Nemám ponětí. Heslo? Nesmí dovnitř? Jo, jasně. Skvělý. Tak pojď, najdem někoho jiného z Nebelvíru a zeptáme se ho na heslo. Tak jo, šup, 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 šup. Hele, tady někdo je. Ahoj, neznáš náhodou heslo do společenské místnosti? Mimbulus Mimbletonia. To je ten kaktus od Nevilla. Měl jsi mou prefektskou zkoušku. No. Teď padej prcku. To určitě, ty jo. Rone, ty seš prefekt, že by mi z tebe hráblo. Ale ona je to pravda, víš, protože seš trošku požrala, buď zlatá rámo. Heslo? Mimbulus Mimbletonia. Správně. My víme. A jdeme dále. Průchod, Nebelvírská společnost. Tak dlouho vy dva. Už jsme dostali huláka. Dá se podívat na nástěnku, prej. Pomocí kouzel otáčejte stránkami. Tak se jdeme podívat na nástěnku, no. To je neuvěřitelné, že? Jo. Nemůžu uvěřit, že máme v pondělí 2 hodiny. Je, jak tam letí někdo na tom obraze. Vsadím se, že se na rozvrh ještě nedíval a za chvíli máme tu babu Umbridgeovou na obranu proti černé magii. No tak to je hezky. Možná je čas podívat se na ten tvůj plánek. Dá se pojít na plánek. Tak Neville Longbottom se nachází tady a Dolores Umbridgeová hned nad ním. Takže musíme najít nějaký vysutý most. Obrana proti černé magii. Učebna. Takže jdeme. Je, hele, tady ty stopičky dole od Pobertova plánku nám ukazujou, kudy máme jít, ale já bych se ráda až tady podívala, co tu máme. Protože to vypadá moc hezky, konečně můžeme hrát, hurá. Aha, no tak, proč je pust. Takže Wingardium Leviosa umím. A já bych chtěla vidět, hele, aspoň něco jsem udělala, mám nějaký dobrůdky v podobě těch, já nevím, money, nebo nevím, jak to jinak nazvat, prostě se mi asi bude zvyšovat level. Tak jdeme dál, kudy teda máme jít dolů, jo? Tak jdeme dolů, no. Jdeme za hry. Trošku to... Oh, tak se je tady našel? Co jsem našel? Nenašli jsme ji, teď se nám to řekla, Uršula. Piští, bože. Ještě, že to nemám sluchátka. Rád bych prošel do místnosti ode mě. A kdyby na stromech rostla přání, štěstí by pak snadno bylo k mání. Jde to obtěž od někoho jiného. Potřebuju heslo, abych mohl dovnitř. Co pak si mě neslyšel? Zmizte odsud. Můžeme odejít. Nebo tu můžeme zůstat, dokud se nevrátí Uršula. Uršula má ráda Harryho. Jsem si jistá, že kdyby jí Harry požádal, zůstala by tu na pořád. Cože? Takže, buď půjdeme dovnitř, nebo Harry požádá Uršulu, aby strašila tady. Navždy. Ty holčičko, ty máš obdivu hodně pomstychtivou nátoru. Potvůrka. A řekněte té ukňourané přízračnosti, aby se mi vyhýbal. Tak jo, a můžu teda vstoupit dovnitř, jo? Co jsem ruka. Ale dobrý, pustil nás dovnitř, chlapec. Teda trošku starší chlapec, ale... Ahoj, Harry. Čekala jsem na tebe. Už jí tady máme zas. Našel jsi spoustu zvláštních věcí, že ano? Nikdo nikdy nenašel tolik věcí tak rychle jako ty. Doufám, že budeš objevovat
Já nevím o tom, že bychom našli. Já o ní nikomu jinému nepovím, Harry. Je tu mnoho zajímavých věcí. Jsem zvědavá, co všechno se tu ještě objeví. No to nevím, jestli jako tady je spoustu zajímavých věcí. Když potřebuju 40 bodů, 200 bodů a já mám pěkný prdlajs. A jinak je tady naprosto prázdno. No dobrý. Takže jdeme zpátky. Uršula nám jenom ukázala, že tady by se mohly objevovat. Studenti. Proč to nejde? Pokaždé, když objevíš něco nového, moje lahvička stěžkne. A no. Nevíš, jaké máš štěstí, že portréty nemohou sesílat kletby. No tak teď je prázdná, tak mi pust ven. A my jdeme teda... my jdeme teda za Nevillem Longbottomem. Doufám, že ho najdem, ale stopičky ukazujou, takže je to dobrý. Ale oni zase vedou nahoru! Kam jsme měli jít teda? Jo, tady do těch dveří, jo. Takže jdeme tady do těch dveří. Šup, běž. Třetí patro. Jdeme... A nevidím tady zrovna, že by byl Neville. Tady máme jít do toho průlezu. Uhněte. Hej. Chtěla bych umět hrát fanfrpál tak dobře jako ty. No, tak odles, prosím tě. Pojď, musíme jít do společenské místnosti. No, to by byla... Já potřebuji jít za Nevillem a já nevím, kde ten Neville je. A to je brnění, to je škoda, ne? Ne, ho tady nechávat takto. To zkusíme vytáhnout. Ale jakým kouzlem? Reparo. To mi zrovna nešlo. Tak to mi nejde furt, koukám. Ale dobrý, skvělý. Máme nějaký bodíky. Pozbíráno 40 bodíků. Dobrý. Takže pokračujeme dále, se poběžíme, protože jinak je to hrozně pomalý. Jak myslíš? Tak, jdeme. Hele, tady taky bych mohla ještě čarovat, takže tady taky vyčarujem za další reparo. Oni to dělají určitě schválně, tyjo, protože já to neumím. Tak mi to tady podávají. Reparo. Zase čarujeme bez toho, aniž bychom cokoliv řekli. Ale vylepšení ještě 20 bodíků. Tak dobrý, jestli budu čarovat takhle, tak to nikdy nepůjde. Dobrý? Jo. Ale tady to se hýbe. Proč se to hýbe? Proč stojí takhle? Tak ještě. Ale další bodíčky, tak to je skvělé. Vaše kouzla jsou teď silnější a máme tam znovu Uršulku. V té místnosti, kterou si našel, jsou další věci, Harry. Nejspíš jsi měl spoustu práce. No, měl. Máme tady obraz. Jo, takže to bude chtít Alohomora. Jenže já nevím, jak to udělat. Wingardium Leviosa. Ne Alohomora, Wingardium Leviosa jsem samozřejmě myslela. Alohomora otevírá dveře, jenže znáte to. Easy. Jo, takhle. Takže 4 obrazy, abychom dali dohromady portrét... Ne, nechaj to tam. Portrét Sira Nikolase. Přesně takhle. A ještě tady se na zemi válejí. Tak, další. Jo, už kam to dáváš? Tady to dáme. Bude nejlepší. A ještě jeden. Tak. Která část to je pravá spodní? No tak to jo, no tak já s tím fakt umím to tvoje ovládání. A je to tam! Máme další potíčky! To jsem teda zvědavá, jaký budeme mít ty odměny potom v té tajemné komnatě, nebo co to je. Komnata odměn. Takže jdeme konečně za tím Nevillem, kde je. Tak, jsme na Vysutém mostě. Takhle je Nevill. Nemyslte na mě tou hůlkou. Vypadá to, že je v brindě.
šikanujou ho menší kluci, on je páťák a šikanujou ho kluci, tyjo, tak ze třeťáku. Navis na ně hůlkou. Tak, jdu na ně. Hele, řeknu to tátovi. Bacha, jdeš sem potrlý potr. Díky, chtěl jsem, aby přestali otravovat prvňáky, ale místo toho začali otravovat mě. Aspoň jsi se snažil, Neville. Přesně to tak. Bylo to porušení školního řádu, Hermiono? Pojďme radši na obranu proti černé magii. Já nevím, ten Ronny pořád musí podlejzat, to je neuvěřitelný. Jo, takže to bylo všechno, jo, s Nevillem. Dobře, tak jdeme teda za babou Umbridgeovou, to jsem odvařená. Jako já mám Umbridgeovou ráda, jo, ale... že bychom jí tady museli nějak jako hledat, to mě spíš jako děsí, než jako, že bych z toho byla nějak odvařená. Ale jdeme... Jú, takhle po schodech, všichni nahoru. No tak, to je úžasný. Po těch točitých schodech. Dobře. Jdeme. To vyběhneme, to bude dobrý. Kdyby se vám náhru motila hlava, tak pardon, ale prostě to tak je. Mně se občas asi motat bude. Tak, jsem tady? Ne, aha, sorry. Tady nějaký koště, to nebude ono. Tak, teď jsem tady. Origami vlaštovka. Už je tady. Náležitá kouzelnická úroveň. Zkoušky NKU. Studujte pilně a budete za to odměněni. No, to určitě. Zanedbejte studia a následky mohou být drastické. Drastické. Tady se ale nepíše nic o používání obranných kouzel. Používání kouzel? Nedovedu si představit, proč byste používali obraná kouzla. Já nevím. Možná proto, že se vrátil Lord Voldemort. To je... Lež. Ne, není to lež. Já jsem ho viděl. Bojoval jsem s ním. Přesně tak. Jdete po škole, pane Potter? Dnes. V mém kabinetu. No. Nyní si všichni přečtěte kapitolu 1. Základy pro začátečníky. Takže jdeme číst knihu? Nejdeme. Dobrý. Nemůžu uvěřit, že nás nenechá trénovat kouzla v roce zkoušek NKU. A kvůli tomu jsi naštvaná. Ne kvůli tomu, že učitelka všem řekla, že jsem lhář. Můžeme si promluvit s Fredem a Georgem. Ti už mají pátý ročník obrany proti černé magii za sebou. No. Ti dva? Ti umějí jen laciné triky, ne skutečná kouzla. No a co? Ale nemáme přece co ztratit, ne? Pojďte, jdeme je najít. Takže jdeme hledat Freda a George. Tak jdeme. Já sice absolutně netuším, kam mám jít, takže se radši podívám tady na plánek. George, soubojový výcvik, jo. A kde to je? Někde u skleníků. Takže se jdeme podívat ještě na Freda a George. Já doufám, že tam... Jú, neběhej nahoru. Běžíme dolů. Koukneme se po Fredovi a Georgeu. Takže tady. Nazdár. Takže stopičky ukazujou sem. Nikdy mě nenapadlo, že budu studovat v Bradavici. Mě taky ne. Ráda, no, to se ti nedivím. Já bych taky byla ráda, že tu jsem. Hej, Hermiono, neles mi tam. Tak, my běžíme stále a pořád dolů a dolů a dolů a dolů. Teď máme studium modlů. Jsem zvědavý, co se dnes budeme... Co pak se tady dělá? Že by to šlo taky nějak začarovat? Juuu, pěkné. Se odkryli nějakou sochu. Takže máme zase nějaký bodíčky, to je skvělý. No a teď konečně jdeme najít teda Freda a George. Absolutně netuším, kde se flákají. Jo, to byl ten soubojový výcvik nebo něco takového. Jdeme, kámo. Koukneme se po Fredovi a Georgeovi. Jo, už jdem. Vždyť já jdu. Ale tady je potom ještě spoustu... Spoustu ještě jiných, no, takových těch. Hele, já jdu za tím Fredem a Georgem. To je hezký. Dobře. Ale teď já jsem se dívala. Tady, takže jsme kousek od nich. Kousíček. Takže zpátky. Uhni. Myslím, že budou venku. Jo, tak my tam už běžíme.
Tak. Příště určitě musím jít do prasinek. Kam mám jít? Tady. Na zárek, Harry. To proběhli. Myslím, že budou venku. Tam to jsou. Máme je. Máme je. Takže už za nima běžíme. Ahoj, perfekti. Nazdar. Na co se nás to chceš zeptat? Jde o Umbridgeovou. Nechce nás v hodinách obrany proti černé magii naučit nic praktického. Slyšeli jsme. Vy chcete od nás pomoct? Co si o tom myslíš, George? Že u těchto nebožáků bychom měli začít s něčím jednoduchým. Všichni si vytáhněte hůlky. Tak jo. A teď nejlepší protivník je protivník bez hůlky. Předvedeš jim to, George? S radostí, Frede. Mějte se pozorně. Jdeme už je tam Fredovi. Jo, takže pravý myšítko. Pravý myšítko Expelliarmus. To má Harry Potter rád, tohleto kouzlo. Tohleto kouzlo použil asi 1000krát ve filmu. Zkoušej to dál. Jako ho neumíš nebo co? Dobrý. Tak už mi to jde. Takže jednou posuneš po druhý. Tyjo, ale jako chudák tady vízláček. Ron byl lepší než já. Dokonce i Rona si to naučil správně. Jo. Takže Expelliarmus je fajn kouzlo, ale no. Když chcete, aby někomu ze svého zlu stuhnul úsměv, není nic lepšího než kouzlo mdloby na vás. Mdloby na vás. Takže to je zase to kroužení. Jako u repára. Ty mi nejde. Představ si, že jsem Malfoy. Já budu chtít použít mdloby na tebe a budu používat ty repáro. Skvělý, a už to umíš. Jo, je to. Je zamdlobovaný. To nebylo vůbec zlé. A teď, když nás omluvíte, musíme někam zajít, s někým se setkat a tak. Měli byste takovou tak zapasečovat, kdykoliv budete mít příležitost. Pšup. Ale na kom je máme procvičovat? No, kdo na sobě. Ze postačí. Tak. Hele, já ti dám ze Zmiozelu. Sejdem se, až vypadneš od Umbridgeové. Tak jo, uvidíme se potom. Ajajaj. A jdu za Umbridge týdou. Ne, já se nechci s nikým prát teďkon. Já dostanu další školní trest, já už to vidím. Mdloby na vás. Dej mu Expelliarmus. A mdloby na vás. Už ho rozsekej, toho pána. Až ho doděláš, tak bude mrtvý. Ne, nebude, pardon, nebude mrtvej, ale... Já nechápu, proč na mě zaútočil, jako. Asi to dělám špatně, ty kouzla. Tu máš, na. Jom. Konečně. Máme ho. Tak jo. Dobrý večer, pane Potter. Víte, proč jste tady? No jo. Ano, protože jsem říkal pravdu. O tom, co je pravda, rozhoduji já. Co to máš na ruce? Říkal, že tě Umbridgeová nutila opisovat větu. Promluvíme s Hermionou. Ta bude vědět, jak tě ruku ošetřit. Hermiono, podívej, co Umbridgeová provedla Harrymu. Ta ženská je vážně netvor. Musíš o tom povědět Brumbálovi. Přesně tak. Tu radost Umbridgeový nedobře. Tvrdohlavec. Z přepasírovaných nakládaných chapadel hrbou na ti pomůže tu ránu zahojit. Ale budu se muset podívat, jak ho extrahovat. Nech mě hádat. Musíme zajít do knihovny? Nejsi ty vyloženě alergický na knihy, Rone. Haló? Tam dole. Takže otevří Pobertův plánek. Sám vlastně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Tak jo. Úkoly tady nemám žádný. Dobře. Tak tím pádem je na čase ukončit tuhletu první část hry Harry Potter a Fénixův řád. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste si ho užili.
Zatím to teda bylo takový voťukávání a učení se různých kouzel. Já doufám, že to bude lepší. Moc krát děkuju, jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, určitě mi napište svůj názor a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Tak ahoj! Oh.